Bradavice jsou velká škola a tak není divu, že se v ní učí spousta předmětů. Jaké všechny to jsou a které jsou pro studenty povinné? Na to všechno se podíváme v dnešním videu, tak nezapomeňte na like a jdeme na to. Na začátek si řekneme pár slov o tom, jaké měli studenti možnosti. Do 5. ročníku museli všichni studovat hlavní předměty, ve kterých pak i mohli pokračovat. K tomu si pak museli některé předměty přidat ve 3. ročníku a po složení zkoušek NKÚ byla pak v 6. ročníku možnost si přibrat některé pokročilejší předměty. Kromě toho na studenty ale také čekala řada nepovinných předmětů, které si mohli až na výjimky přidat kdykoliv a jejich seznam v tomto videu není kompletní, protože o spoustě z nich nevíme. Už to ale nebudu dál protahovat a začneme s jednotlivými obory kouzel. Hlavní předměty. Astronomie. Začneme předmětem, který známe i z mudlovského světa. V astronomii studenti zkoumali pohyby a jména hvězd a učili se i o jiných vesmírných tělesech. Hodiny se konaly zpravidla ve středu o půlnoci na astronomické věži, která je nejvyšší v Bradavicích. Studenti pak za pomoci dalekohledu pod dohledem učitelky Aurory Sinistrové zkoumali hvězdnou oblohu a tvořili hvězdné mapy. Kouzelné formule. Pravděpodobně nejužitečnější bradavický předmět vyučoval profesor Kratiknot. Na formulích se studenti učili kouzla, která pak mohli využít při duelech, při vaření, při léčení a tak bych mohl pokračovat dál a dál. Učení kouzel samozřejmě patřily jejich zaříkávadla a pohyby hůlkou. Spousta kouzelníků také považovala tento předmět jako dobrý ukazatel toho, jestli je kouzelník mocný, protože ten, kdo ovládal kouzelné formule, byl většinou poměrně mocný kouzelník. Tento předmět byl důležitý pro všechny, kteří se chtěli stát bystrozory nebo lékouzelníky, protože na tyto povolání byly potřeba NKÚ a ovce nad úrovní očekávání nebo vynikající. Počkej. Černá magie. Dostáváme se k předmětu, který byl standardně vyučován například v Kruvalu, ale v Bradavicích byl součástí rozvrhu studentů pouze v jednom školním roce. Při nadvládě Voldemorta mezi lety 1997 a 1998 se stal učitelem obrany proti černé magii Amicus Kerou, který ale svůj předmět přejmenoval na černou magii. Názvu i odpovídalo to, co se v něm učilo. Na studenty čekala řada kouzel z černé magie, a to například i zložár nebo kletby, které se nepromíjejí. Pořádné procvičení se ale neobešlo bez praktické zkoušky, která probíhala vždy na studentech, kteří se odmítali podrobit novému režimu na škole. S koncem kouzelnické války ale opustil tuto pozici Amicus Kerou a předmět se tak vrátil do své původní podoby. Na dnešní hodině černé magie jsme měli cvičit kletbu Cruciatus. Na prvácích. To jsem odmítnul. Obrana proti černé magii. Od předchozího předmětu jsme se dostali k jeho pravému opaku. Obrana proti černé magii se v Bradavicích vyučovala kromě školního roku, ve kterém se studenti učili černou magii. V obraně ale na studenty čekala spousta kouzel a typů, jak se ubránit kletbám, zaklínadlům a temným tvorům a mimo jiné se studenti také dozvěděli něco o soubojích. Výuka tohoto předmětu ale byla přibližně od 60. let 20. století do Voldemortovy smrti poměrně chaotická, protože žádný učitel na této pozici nevydržel déle než rok kvůli kletbě, kterou na tuto pozici seslal Tom Riddle. Z mnoha učitelů většina tento předmět vyučovala s vyváženým množstvím teorie a praxe, ale našly se i výjimky, jako například Dolores Umbridgeová. NKÚ a ovce z obrany proti černé magii musí mít všichni, kteří se chtějí stát bystrozory. Ridiculous. Bylinkářství. V tomto předmětu opravdu vynikal Neville Longbottom. Bylinkářství bylo pro všechny povinné do 5. ročníku a dál mohli pokračovat ti, kteří prošli u zkoušek NKÚ. Rostliny, se kterými studenti pracovali, se stávaly postupně nebezpečnější a nebezpečnější. Stejně jako u kouzelných formulí, tak i tento předmět byl povinností pro budoucí bystrozory a lékouzelníky. Zkoušky NKÚ z něj složil také Neville Longbottom, který se nakonec stal profesorem tohoto předmětu. Uchopíte mandragoru a prud se vytáhnete z kořenáče. Létání. Jediným předmětem, který vyžadoval fyzické úsilí, bylo létání na koštěti. Studenti se kromě základů létání dozvěděli i jak pečovat o koště nebo z čeho je koště složené. Kouzelníci se postupně zdokonalovali v létání a učili se pokročilejší triky. Ti, kterým to šlo obzvlášť dobře, pak měli možnost se dostat do kolejního fanfrpálového družstva. Žáci prvního ročníku neměli možnost si do školy přivést svá vlastní koštěta a tak byli odkázáni na ta školní, která sice stačila na základní výuku, ale při náročnějších úkonech už nefungovala tak, jak by měla. Učitelkou tohoto předmětu byla samozřejmě Rolanda Hůčová, která ho učila i po svých stých narozeninách. Pane Longbottome, dějiny čar a kouzel. Dostali jsme se k pravděpodobně nejnudnějšímu předmětu, který najdeme na tomto seznamu. Zásluhu na to má jistě i profesor Binz, který tento předmět učil řadu let. Jednoho dne zemřel ve spánku, ale jako duch pokračoval do třídy, ve které měl učit.
Po jeho smrti se změnilo snad jen to, že do učebny nevcházel dveřmi, ale tabulí, ale jinak byl jeho předmět, ve kterém se studenti mohli dozvědět například o různých středověkých povstáních z Křetů, stejně nudný. Harryho a Rona tak zachránila vždycky Hermiona, která jako jedna z mála odolala monotónnímu hlasu profesora Bince. Lektvary. Tento předmět neměl Harry moc rád hlavně kvůli jeho učiteli, Severusi Snapeovi. I přes chování k některým studentům byl ale Snape jedním z nejlepších kouzelníků ve tvorbě lektvarů. Studenti se učili o vaření řady lektvarů a o přísadách. Hlavní bylo načasování přidávání, míchání a přesnost, bez které bylo téměř nemožné zvládnout zkoušky NKU a ovce. V těch museli dvou nejvyšších stupňů dosáhnout studenti, kteří chtěli pracovat jako lékouzelníci nebo bystrozoři. Před a po Severusem Snapem tento předmět učil Horácio Křiklan, který byl také považován za jednoho z nejlepších tvůrců lektvarů. V mých hodinách nebude žádné pošetilé mávání hůlkou ani žádná přihlouplá zaříkadla. Přeměňování. Povinné předměty uzavřeme přeměňováním, které bylo vyučováno Minervou McGonagallovou. Před ní tento předmět učil i samotný Albus Brumbál, ale ten se podobně jako Minerva stal ředitelem školy. Přeměňování patřilo spolu s lektvary k těžším předmětům a podobně jako většina povinných předmětů bylo důležité pro budoucí lékouzelníky a bystrozory. Studenti začínali s přeměňováním jednodušších předmětů a postupně se dostávali ke komplexnějším a také přeměňovali věci na objekty, které měly více odlišností. Postupně se studenti v tomto předmětu ale dostali i k vyčarovávání věcí ze vzduchu nebo také k vlastní přeměně, která patřila k těm nejtěžším oblastem kouzel. Víš, jak by se stará McGonagallová tvářila, kdyby jsme přišli pozdě? Volitelné předměty od třetího ročníku. Věštění z čísel. Předměty, které si kouzelníci vybírali sami, započneme tím, který měla Hermiona nejradši. Věštění z čísel učila profesorka Septima Vektorová a předmět se zabýval předpovídáním budoucnosti podobně jako jasnovidectví. Rozdíl byl ale v tom, že u tohoto předmětu studenti narazili jen na spousty čísel ve složitých tabulkách. Ty pak museli často tvořit za domácí úkoly a věštění z čísel tak rozhodně nebylo oddechovým předmětem. NKU z něj bylo ale nezbytností pro každého, kdo se chtěl stát odeklínačem. Péče o kouzelné tvory. Tento předmět si většina z nás pravděpodobně pamatuje díky tomu, že ho učil bradavický šafář Hagrid. Před ním jsme ale mohli narazit na profesora Kettleburna. Ten byl podobný nadšenec do kouzelnické fauny jako Rubeus a kvůli tomu také přišel o řadu končetin a dalších částí těla. Studenti se pod vedením obou učitelů ale učili o kůrolezech, jednorožcích, ohňových krabech a spoustě dalších stvoření. Standardní učebnicí tohoto předmětu byla knížka Fantastická zvířata a kde je najít od Mloka Scamandra, které Albus Brumbál přisuzoval částečnou zásluhu na zlepšení prospěchu studentů v pozdější části 20. století. Není to vážně nádhera. Seznamte se s Klofanem. Jasnovidectví. Dostali jsme se k předmětu, kterým řada kouzelníků, a to včetně i těch velice talentovaných, opovrhovala. Albus Brumbál dokonce chtěl původně výuku tohoto předmětu v Bradavicích zrušit, ale když se mu ozvala prapravnučka slavné jasnovidky Cassandry Trelawneyové, tak se rozhodl předmětu dát šanci. Jasnovidectví tak v Bradavicích zůstalo díky věštbě, kterou si byla vyřkla při setkání s Brumbálem. Co pak tato slova způsobila a kolik životů stála, víme, a tak budeme pokračovat v tomto předmětu. V něm se studenti učili předvídat budoucnost čajových lístků, věštících koulí nebo se také zaměřovali na astrologii. Výuka předmětu se pak stala odbornější s příchodem Firenzeho, který jako kentaur doopravdy uměl předpovídat budoucnost. Je tvoje babička zdravá? No, snad ano. Nebuď si tím tak jistý. Studia mudlu. Tento předmět by pravděpodobně nejvíce bavil Artura Weasleyho. Předmět učili například Quirinus Quirrell a Charita Barbageová a studenti se v něm mohli dozvědět například o historii mudlu nebo zkoumali elektřinu a různé mudlovské přístroje. Je tak možné, že studenti se učili využívat například i internet, ale určitě víme, že magie v tomto předmětu bylo snad nejméně ze všech, protože mudlovské přístroje přestávají v oblastech s větším množstvím magie fungovat. Razantní změny nebo snad kompletní překopání tohoto předmětu nastalo s nadvládou Lorda Voldemorta, při které byl tento předmět povinný. Studenti se tak museli učit o tom, jak jsou mudlové kouzelníkům podřazení a stejně takový názor byl studentům i vnucen o mudlorozených. Předmět se ale vrátil zpět do své původní podoby po smrti Lorda Voldemorta a odchodu Alekty Kerouhové, která ho jeden školní rok učila. Přednášela tam studium mudlu. Starodávné runy. Pokud si chcete přečíst bajky Barda Beedleyho v originále, tak se vám určitě bude hodit tento předmět. Studenti se v něm naučí runy, které používali kouzelníci před staletími. Starodávné runy se ale neobešly bez skupy domácích úkolů, ve kterých studenti museli překládat z run do angličtiny. To stejné pak na ně čekalo i u zkoušek NKU. Ty mi četla mamka. Náš skákající hrnec, králice Alice a chechtavý pařez.
Volitelné předměty od 6. ročníku. Pokročilé věštění z čísel. Tento předmět byl pokročilou verzí klasického věštění z čísel určenou talentovanějším studentům. Předmět pravděpodobně stejně jako jeho lehčí verzi učila profesorka Septima Vektorová, ale víc o něm bohužel nevíme. Alchymie. Tato oblast magie byla pravděpodobně nejvíce podobná lektvarům, které byly povinné. Stejně tak měla být povinná i alchymie, ale J.K. Rowlingová se nakonec rozhodla nechat tento předmět jako dobrovolný pro studenty od 6. ročníku. Alchymie se otevřela jen tehdy, pokud se našel dostatek studentů, kteří chtěli tento obor studovat. Ti, kteří se tak rozhodli, měli možnost se dozvědět více o 4 základních elementech a hlavně také o měnění látek, jako je například změna kovů na zlato za pomoci kamene mudrců. Přemísťování. V tomto případě se nejedná tolik o opravdový předmět, jako spíš o jednotlivé lekce. Zájemci ze 6. a 7. ročníků se totiž za poplatek mohli přihlásit na kurzy přemísťování, které vedl Velký křížek z Ministerstva kouzel. Studenti se tak ve velké síni pod dohledem učili přemísťovat a po dosažení plnoletosti mohli přistupovat ke zkouškám. U těch se pak měli perfektně přemístit a pokud se jim to povedlo, tak získali licenci a mohli využívat přemísťování místo pomalejších forem dopravy. Nepovinné předměty. Starověká studia. V tomto předmětu se studenti mohli dozvědět víc o starověkých civilizacích a kouzlech, která používali. Studenti se tak mohli setkat například s Egypťany a kouzly, kterými zabezpečovali pyramidy. O tomto předmětu ale kromě toho, že jeho učebna byla v 6. patře, víc nevíme. Je ale možné, že byl potřeba pro budoucí odeklínače. Výtvarné umění. To, co bychom na našich školách našli pod názvem výtvarná výchova, mohli studenti studovat od 3. ročníku. Tento předmět byl ale rozdílný v tom, že se kouzelníci učili o magickém umění, takže se v dobrovolném předmětu mohli pravděpodobně dozvědět například o tom, jak vytvořit pohybující se obrazy, jak vyvolat živé fotografie nebo podobné kouzelnické kousky umění. Mudlovské výtvarné umění. Tento předmět byl pravděpodobně učen stejným učitelem jako výtvarné umění nebo studia mudlů. Rozdíl mezi těmito předměty pak napovídá už název. Mudlovské výtvarné umění se zaměřovalo na tvorbu mudlů a malovat jako mudlové si pravděpodobně zkoušeli i studenti tohoto předmětu. Studia gůlů. Studenti, kteří se rozhodli si přibrat studia gůlů, se pravděpodobně dozvěděli řadu informací o gůlech, duchách a poltergeistech. Je tak možné, že tento předmět vyučoval přímo nějaký duch, ale víc informací bohužel nemáme. Teorie kouzelnického umění. Co přesně se studenti tohoto předmětu dozvěděli, nevíme, protože jsme měli možnost zahlédnout pouze název tohoto předmětu v prvním díle filmového zpracování Harryho Pottera. Můžeme ale předpokládat, že se studenti učili například to, jak fungují kouzla a hůlky, nebo například jaké existují limity a zákony při sesílání kouzel. A co používání obranných kouzel? Používání kouzel? Při mých hodinách nepotřebujete používat kouzla. Hudba. Hudební zpestření života v Bradavicích si mohli studenti dopřát od 3. ročníku pod vedením neznámého kouzelníka. Je ale možné, že studenti tohoto předmětu zpívali v bradavickém žabím sboru. Mudlovská hudba. Druhým a posledním předmětem, který je mudlovskou variantou jiného předmětu, je hudba. Zde se studenti 3. a vyšších ročníků zaměřovali na hudbu, kterou tvořili mudlové. Profesorem tohoto předmětu byl pravděpodobně buď Filius Kratiknot, učitel studia mudlů nebo učitel hudby. Věštění z větviček. Seznam všech bradavických předmětů uzavřeme často přehlíženou oblastí magie, a to věštěním z větviček. Těžko říct, jak spolehlivá tato metoda je, ale můžeme předpokládat, že o moc vážnější než samotné jasnovidectví nebude. Pokud se vám video líbilo a nechcete přijít o další, tak budu rád, když kliknete na tlačítko odebírat. Můžete také do komentáře napsat, které předměty vám připadají nejlepší a které byste si do svého rozvrhu přidali vy.